Tome, díky, že jsi dorazil tak rychle. Jo, to je jasný, šéfe, co potřebujete? Víš, že se to pojede sám. No jasně, Pauli a Sam si vsadili na místní. Mikey Dan. Přesně tak. Je to hodný kluk, ale tak trochu renař a z penězi to moc neumí. Před několika lety mě Mikey požádal o malou půjčku. Potřeboval nové pneumatiky, aby mohl dál závodit v lomu. Já mám rychlá auta rád a docela mě to bavilo. Ale ukázalo se, že Mikey byl skvělou investicí. Ten kluk neprohraje, i kdyby to na trati odchodil. Nakonec těch plechovek přesedal do závodňáku a já si na něj tu a tam začal sázet. Za chvíli jsem měl svoje peníze zpět a ještě něco navíc. Jo, sám říkal, že je těžko poražit. To byl. Ve městě už žádnou konkurenci nemám. Ale Ralf tvrdí, že se do závodu přihlásil nějaký Evropan s autákem, co našemu chlapci zmizí v nedohlednu. A co je sas? Hodně peněz, ale nejenom našich. Spousta lidí z okolí za mnou chodí pro finanční radu. Všichni se na toho kluka vsadili. Jestli prohraje, bude to pro všechny další černý čtvrtek. Teda s výjimkou Morama. Myslíte, že pro něj dělá? O, tím jsem si jistý. A chcete mu něco provést? Nejde ho najít. Morello ho zašívá někde v bezpečí. Krom toho, kdyby teď zmizel, tak by to našim sázkám nepomohlo. Všichni by nadávali, že je závod cinknutý. Co jeho auta? To je přesně ono, Tome. Ralf se zná s hlídačem trati. V noci tam zajedeš, káru Evropana si vypůjčíš a zavezeš ji k mechanikům, kteří ho upraví a vrátíš. To by neměl být problém, šéfe.